No. Já se kouknu na toho Buckstrixe. Mám 9 minut. Čas skončit si YouTube. 5 minut. To je určitě bait, ty vole. To je určitě bait. A to 6000 lajků, 37 dislajků. Určitě musíte být nadšení, když vidíte tento nadpis a thumbnail, protože rozhodně v minulosti jste, já jsem nic podobného neudělal, pro boha, proč bych něco takového natočil pro views. Každopádně v roce 2024 je to zpátky v trendech a já mám záminku, není to tím, že bych neměl dneska nápad na video. Spoustu populárních youtuberů v zahraničí se rozhodlo tento rok skončit s YouTubem. Určitě jste některý z nich viděli v minulosti, třeba Game Theory. 2 týdny zpátky vydal video, že je moc starý na YouTube. Takže prostě končí a má to 18 milionů zhlédnutí. Samozřejmě není jediný, který se... Jakže se jmenuje ten z Game Theory? Počkej. Game Theory Creator. Kurva, to není on. To není on, to je trošičku... Jo, MatPat. MatPat H. Moc starý na YouTube, jo? Let. OK. Tak mám ještě 5 let, no. Ještě 5 let, chat. Ještě 5 let dáme. Zvládneme přes 5 let. Se rozhodl skončit s YouTuberem. Máme tady další, třeba Dan TDM, kterého jsem v minulosti samozřejmě sledoval. Taky velký YouTuber, přes 28 milionů. Samozřejmě po tom, co řekl, že nebude vydávat, tak začal vydávat. Každopádně taky je to stejné téma. Tom Scott, taky. Půl míče na každém videu a rozhodne se skončit. Jako chápu lidi, kteří prostě ten kanál dostali do úrovně, kde to má vlastní život, kde tam máš tým kolem toho a prostě ti lidi nesledují tu tvoji vlastní osobnost. Jako třeba u Game Theory, tam si dokážu představit, že to dokáže bez něj žít, ale když vyloženě v každém videu je hlavně tvůj ksicht, tak je to takový blbý skončí v takovej moment, ne? Jako, že nejdřív bych to dotáhnul do úrovně, kde to může být perpetuum mobile a dál ti to vydělávat, než to prostě ukončí v nejlepším. Jakože i když prostě tam hodíš někoho jinýho, tak pořád někdo z těch fanoušků zůstane. Nebo se jenom kvůli algoritmu na to natáhnou. Velmi uznávaný žurnalista v zahraničí 3 týdny zpátky. Kašle na YouTube. Tak mě napadlo, že bychom se dneska dali takovou kulturní vložku. Podívali se vlastně, proč všichni tyhle lidi se rozhodli zrovna tenhle rok všichni naraz skončit. Jednu věc, co jsem ze všech těchto videí pochopil, když jsem se na ně podíval, ty lidi to přestalo bavit, že prostě vyhořeli. Co se děje samozřejmě i v Česku. Mm-hmm. Já to naprosto chápu, protože jak já to rád sám opakuju v každém. Vyhořeli. Co se stane, když vyhoříš? Prostě ztratíš motivaci něco dělat. Jak se většinou něco takového stane? Většinou k tomu dojde tak, že už nejdeš nahoru, že už prostě se přestane dařit. Přestane tě to naplňovat, protože máš pocit, že proto děláš maximum a stejně to jde dolů, většinou kvůli externím vlivům. A to se teďka děje v celým technologickým, hedík je další příklad. To se děje v celým technologickým segmentu, protože lidi po tom, co skončil covid, začali zase žít venku. Přestali sedět doma u počítače, takže už se kolem toho netočí tolik lidí, tolik peněz a td. Takže tihle ti tvůrci vidějí, že jim padají čísla, přestávají to bavit, byl nový rok, řekli si, nový rok, nový já, budu se věnovat rodině, nebudu se tolik prostě trýznit na tou svojí tvorbou, zešedli mi vlasy z toho, stresoval jsem se, musím si dát pauzu. Tady psal dneska, že v pondělí stream huge a chce dát My Summer Car s pápou. OK. Hezký, tak doufám, že hnedka druhý den bude nějaká hororovečka s náma. Jo, že se dá úplně stanout, pokud dáváš té práci víc času, než je zdrávo. Jo, no, tak většinou tomu chceš dávat víc času, protože máš pocit, že když tomu nedáš dost času, tak to bude prostě horší, tak to půjde do prdele. Jo, to já jsem měl taky z League of Legends, že jsem měl pocit, že tomu dávám hodně času, ale prostě nedokázal jsem si představit, že tomu budu dávat méně času, že prostě polevím, protože pak by klesla kvalita toho a ty čísla by šly dolů. A to je ta věc, kterou nechceš hlavní. Tom Scott už před rokem řekl, že tohle bude jeho poslední rok třeba. Aha.
videou. YouTube si myslím, že je nejtěžší práce na světě. Teďka, kdybych prošel celý internet, vygooglil nejtěžší práce, tak prostě není tady nic, co by mě jiného napadlo. Je to spoustu stresu. Musíte být doma. Mě třeba dneska nefungovalo topení, měl jsem tady 21 stupňů, vy ani nevíte, jak mě to prostě. Já jsem nechtěl ani natočit tohle video. Ale na druhou stranu mi to dává smysl koupat těchto youtuberů. Třeba když se podíváme na Dan TDM, taky starší youtuber. Udělal si rodinu, udělal si děcko. Úplně krásný příklad. Další je PewDiePie, určitě všichni znáte PewDiePie. 111 milionů odběratel, tak jestli jste si všimli, tak taky přestal vydávat videa a samozřejmě to není to. Jako PewDiePie vyhrál život, no. PewDiePie vyhrál život, ten se od toho prostě odpoutal, řekl si, dobrý, byl jsem number one, pouštím to, mám ženu, mám krásný dítě, jdu prostě jenom točit to, co mě zajímá, to, co mě baví, občas, když se mi chce. Už má, jako, byl jsem světová jednička takhle dlouho, mám doživotní rentu, jo, finančně gramotnej byl určitě dost, takže určitě má spoustu našetřeno, nainvestováno. Takže to je, ten už má, ten už prostě vyhrál, to se všichni jako zhodnou, že PewDiePie neumřel, PewDiePie prostě tady tuhle hru dokončil, si kompletnul YouTube. Není, nechci říct, že je to dvoj tomu, ale taky udělal si rodinu, už se prostě chce trošičku sklidnit. Tímhle samozřejmě chci říct, že všichni oficiálně vstupujeme do krize středního věku pro influencery, je to velmi temný čas. Za chvilku bude pravda, no. Staří, život plyne jako pravda. Třeba Tom Scott, který dělal takový ty žurnalistický videa, tak řekl, že si chce dělat už jenom podcast, když se podíváte, tak tady má dole podcast. Takže YouTube je tady od roku nějak 2008 a to bylo před 16 rokama. Takže vlastně všichni, kteří tak nějak produktivním věku, když už se to jako nějak technicky rozumíš, začali třeba, když jim bylo 15, tak jim je dneska 31. No. Počkej. Jo no, jako YouTube asi vybouchnul o něco později, obzvlášť v Česku. Takže to je jako takových 10 let spíš. Ale mezi tou 30, 40 to bývá krize středního věku, ne? No spíš po 40. Že oni jako vyloženě tyhle lidi neodchází z YouTube, jo? Je to, nechci říct, že je to clickbait, ale musíte něco dělat s tím životě. I když je to úplný minimum, tak je to zdraví pro toho člověka, aby aspoň trošku jako pracoval. Takže dává smysl, že třeba tenhle člověk si udělal podcast. Jo? Samozřejmě to nebude už tak populární, jako býval jeho obsah. A to stejný věřím, že u Game Theory nebo u PewDiePie to vidíte, že prostě ty views se jim trošku spadly. Ale jim je to jedno. Řekl bych, úplně to stejné mě přijdeš do furt i na českém kanále. I přesto, že tady točím, tak a jak si můžete všimnout, už to není tak aktivní, už tam není takový ten cool kid. Tak jako Baxi, to je debilní příklad, ty jsi tam skončil úplně, ty jsi tam skončil už dávno a úplně z jiných důvodů. Ne, že jsi vyhořel, protože to cínkalo někde jinde. A tak u něj těžko říct, co myslí vážně, no. It hype, ale točím dál. Kdo může potenciálně končit na YouTube v roce 2024? A jak si můžete všimnout, třeba tenhle člověk se rozhodl končit. O, počkat, rozkliknu tento kanál, vypadá to, že ještě furt točí, to musel být clickbait. Pedro taky plánoval končit, mimochodem. Ovno. A 2 roky zpátky to vydal. A dokonce můj kolega na to Pedro bude končit. A Pedro stál. To je úplně vtipný. To je úplně vtipný, jak ta Houseova. Jo, má víc Pedro na tom původním, okej. Okay. Jsem si myslel, že na té reakci bylo víc zhlídnutí než na Pedrovi. Ale stále tam něco vydává. Věřím, že... No. Bude to byla Pedrova krize středního věku. Jsi řekl, ty vole, mě sledujou samý děti, já chci dělat to, co mě baví. Já si pamatuju, že tam měl takový videa, že točil nějaký ty vlogy, že prostě plánoval dělat zajímavý videa pro dospěláky, cesty a podobně. A pak asi jako si řekl, OK, dobře, jako... Můžu dělat to, co mě baví, nebo můžu dělat to, co je cinkačka. Takže se vrátil prostě k Minecraftu, Minerb, si mu House promluvil do duše, hele, postavil si to celý na tom, že hraješ Minecraft, tak prostě nadále hraj Minecraft a bude to dobrý. Stále tam něco vydává. Věřím, že kupa lidí přestane točit a prostě nic neřekne. S tím samozřejmě nemám žádné zkušenosti, ale když se podíváte třeba na Goga,
který už prostě netočí nějakou video, který vydá nějaké videjko, ale taky bych řekl, že už je retired oficiálně od YouTube. Možná se vrátí tenhle moment, ale nic nevydává. Spousta těchto kanálů. Goga jsem potkal na těch narozeninách Esuby desetiletých a říkal mi, že se chce vrátit. Že fakt říkal, že chce. Já jsem mu napsal zprávu, jestli by nechtěl do game show teda, aby nějak jako ten návrat podpořil a ani se mi to ne... Asi ta zpráva ani neprošla, no. Inside info, jo no. Ne, jako nevzpomínám si, že by mi říkal, ať to nikde neříkám. Ale asi už jsem měl něco upito, no. Ne. Vzniklo v době, kdy jsme byli pubertáci a překvapivě, jak ten člověk dospívá, tak eventuálně možná zjistí, že ho baví něco jiného. Někteří lidi u toho zůstanou. Každopádně hlavní důvod, proč si myslím, že to je zrovna tenhle rok, nebo to minulý rok, nebo předminulý rok, je samozřejmě, že byla taková krizovka. Ano. Byli všichni zavření, nebudu to zmiňovat, protože on mám ví. Rád monetizaci, ale rok 2020... Počkej, ty dostaneš žlutý dolar za to, že řekneš covid? Vole. Já bych nechtěl být na YouTube nespravodajský kanál, ty vole. Je vidět, že jsem flagnutej už jako zpravodajský kanál, protože já tam můžu říct covid, sebevražda, sorry Franto, omlouvám se, covid, sebevražda, drogy, ty vole, likvidace, výbuch a takový věci, já jsem úplně v cajku. Vyloženě to minulý Week of Legends, kde v klipech ten borec, jak tam měl timing s tím alertem, jak to tam řekne piču asi tak 15krát po sobě, tak má zelený dolar. Že polovina těch podmínek pro užívání, tak tam má výjimku, že pokud to ukazuješ ve zpravodajském kontextu, tak to má pás. Že jenom jako informuješ, že to jako nepropaguje, že to neukazuješ jako že haha hihi, ale že prostě informuješ. Z toho covid dostaneš hlavně flag pod názvem na covid info zdravotnictví. No jasně, že tam šíříš fake news, ne? Jak jsi s tím během covidu měl problém, že ti dávají žlutý dolar na vola, musel si vynechávat to slovo? Nevím, já myslím, že v té době jsem měl prostě žlutý dolar úplně za všechno a neřešil jsem to, no. Ale dneska je vidět, že potom, co jsem tam napsal pár e-mailů, tak mě označili a už je to mnohem schůdnější. Teda až na ten moment, kde jsem tam ukázal ten požár a před ním jsou lidi, a to i když jsem se odvolal po třetí, tak mi řekli, že prostě EE. Že prostě EE. Jsou tam, je tam oheň, jsou tam lidi, takže to znamená, že ti lidi hořej. Takže to nechceme. To neukazuj. Pane Mare, děkuji za 30, děkuji za resub. 2023 byl takový rozkoukávající pro kupu lidí a spousta z těchhle lidem mají došlo, že vlastně to nechcou úplně dělat. Měli to nejspíš na plánu delší dobu, ale přes tu pandemii se lidi až tak jako kdyby nerozhodovali. Myslím si, že nastalo spoustu specifických vlivů, který se nebudou znovu opakovat, takže tohle bude takový... No, počkej, co říkal, jakože to chtěli udělat během té pandemie a pak až potom to skončilo, tak teprve potom se to rozhodli udělat, to nevím, no. Hodně unikátní rok. Věřím tomu, že v roce 2025 už se nám nestane to stejné, že takhle hromadně prostě každý začne z ničeho nic točit videa, jak už přestává. Doslova úplně každý lidi. A všichni... Marques prostě Brownie! Já miluju trendy. Když se vrátíme zpátky k Česku, tak se mě nepovedlo najít vyloženě žádného většího youtubera, co by se rozhodl tenhle rok skončit. A asi jedinej je náš oblíbený kolega z zahraničí. Mariánek! Kromě toho nikdo. Samozřejmě i pro tento kanál musím vymyslet budoucí strategii, jak zůstat relevantní. A naštěstí je tady kupa inspirace, ve který se můžu orientovat. Sorry, Baxi, já tady... Tady tenhle druh kontentu, to seš vážně pozadu s tím. Já už to mám rozjetý, já už to mám přichystaný všechno, aby až prostě to, co dělám, přestalo být zajímavý, tak abych prostě do toho praštil, ale u tebe pak si vidím jako leda, že by si plánoval adopci. A nebo možná tam Bax už 6 let má schovanou prostě přítelkyni, ale daří se mu celou dobu, chrání si své soukromí tak, že ani o tom nevíme. Nebo už má třeba 3 děti. Jo no. Třeba příští rok se tam objeví nějaký 7letý malej Štěpán a převezme po taťkový kanál.
Petr se Imo na to vysere s 6 milionem, chybí mu už jen 4K. Aha, okej. Okay. Samozřejmě, si dám srandu. Jo lidi, od téhle doby moje největší zodpovědnost byl křeček a rád bych chtěl, aby to takhle zůstalo, aspoň ještě třeba rok. Kupa z vás určitě má pocit, že se i YouTube trochu... Ještě třeba rok největší zodpovědnost křeček, takže za rok prostě Buckstrix půjde do gameu, začne, udělá si profil na Tinderu a bude pořádně lovit. Takže děvčata, ještě si zachovávejte své věnečky. Buckstrix bude k mání za rok. Umění, že už to není takový, co to bývalo, a věřím, že to není úplně jenom pocit nostalgie, opravdu se hodně radikálně obzvlášť teďka po ty dvouletý krizovce a spoustu věcí změnilo na YouTube, jako kdyby vezmete si, že největší kanál už není PewDiePie, už jsou to prakticky vlogy a gaming už není až tak populární, stačí jo, se no. Podívat na křivku zhlédnutí jakýhokoliv většího YouTubera, na druhou stranu si nemyslím, že bude úplně ten YouTube až tak špatný. A to je dobře si myslím. Bo jako gamingoví youtubeři to mají strašně kurevsky lehký. Jo, vyloženě byl schopný vyprodukovat hodiny a hodiny kontentu, jenom tím... ...po autorech dupou a berou jim peneze, ale když jim už 2 měsíce reportují skem reklamu z Kazachstánu, která se reprezentuje jako ČES, ale půjčuje peneze má na obrázku našeho prezidenta. To vůbec neřeší. No jasně, John Monty, protože jsi jenom jeden, no. Oni prostě žehle jenom to, co vypadá jako průser pro ně, kdyby o tom napsali nějaký média, kdyby jim z toho hrozilo, že se toho chytnou inzerenti a přestanou si kupovat u nich reklamy za to, že to cancelujou, tak to by řešili, ale ty jako jeden člověk seš jim úplně uprdele, promiň. A co jsem chtěl říct? Jo, gamingoví youtubeři to mají lehký. Prostě natočíš se, jak děláš hru, máš hodinu kontentu, lidi to sledujou, nechají si to na druhém monitoru, zkouknou si u toho 10 reklam, mají úplně v piči, je to, chytneš se na relevanci té videohry, nemusíš to vůbec dělat zajímavý, nemusíš mít scénář, vůbec nic, a máš za to prostě hodně peněz, zatímco člověk, který prostě tam dělá se scénářem, aby to bylo originální, aby udělal nějaký dokument, co přinese nějakou informaci, něco nového zjistil, nebo aby to mělo nějakou dramaturgii, tak prostě ten odstrouhá, protože není schopný produkovat takový množství kontentu tak rychle. Tak často. Takže jako, ano, jsem herní youtuber, nebo už tolik ne, a ovlivňuje mě to, ale jsem rád, že se to posunulo na tu fázi, kde lidi radši sledují informativní videa na tom YouTube, než let's play. Paty, jak lidi říkají, do budoucích let. Bude trošku víc komerční. Přece jenom úplně to vidíte třeba na MrBeastovi. On za jedno video lupne 80 milionů korun jako nic. Což je větší budget než třeba český filmy, jo? Což mi přijde vtipný, že jsou to 8-minutový videa. Pomalu se z toho stává televize. Už tady máte velký týmy lidí, co dělají jedno YouTube video. Už to není prostě jen člověk, kamera a konec. Obzvlášť v zahraničí máte kanály, na kterých prostě pracuje 40-50 lidí. Jo? A je to komerční, začíná se z toho dít mainstream, což je dobrý pro stránku. Já si myslím, že to je mainstream, já si myslím, že to je to, že lidi, co sledují YouTube, svým způsobem vyrostli. Jo, že ta cílovka už je starší, takže už jim víc záleží na tom, aby ten content byl zajímavý, aby byl prostě zábavný, než na tom člověku jednom, co to dělá. Už to není tolik parasociální, jako když jim, co to sledovali, byli náctiletí a brali ty tvůrce jako kamarády. Tak proč koukáme na tebe? Protože jsem zábavnej, týku! SSTIR. Znamená, že neskrachuje. Přece jenom YouTube je velice drahý business pro Google. Dobrý, každopádně, tohle bylo... Velký video o hovně, díky moc, že jste se dívali. Další video bude až snad brzo. Díky moc, že jste se dívali. Čus! Okej. Okay. Mně se tady tyhle videa od Bugs se strašně líbí, protože je to ohledně nějakého tématu, co mě zajímá, a Bugs tam je prostě zábavnej. Bugs tam je prostě zábavnej, hezky to okomentuje, jak tomu taky můžu něco říct. To mě prostě baví, no. Jako když udělá video z Robloxu, tak I don't fucking care, ale takhle bych si na to mohl dívat jako hodně dlouho. Víte, co sledovali YouTube, a samozřejmě je to můj kamarád, že jo, takže to pro mě relevantní.
Lidi, co sledovali youtubery, vyrostli a děti koukají na Skibri Toilet nebo Fizzyho, xddd. Tak jo, no, jako občas se chytí nějaký takový trend jako Skibri Toilet nebo Fizzyho, ale musíš uznat, že Skibri Toilet a Fizzy to mají mnohem propracovanější, než cápek se zapne Roblox a prostě hraje tam videohru. Jo? Děkuji za 8 měsíců, Hany, vítej zpět. Děkuju. Tady máte Mariánek. Končím s YouTube, to musím vidět. V téhle židli jsem přesně před rokem seděl a řekl jsem tohle. Co to je? Já se vám musím k něčemu přiznat. Ne, já budu mít večeři. Já jsem včera žral až po streamu, protože jsem nemohl od toho odběhnout, protože jsem se bál, že se budete nudit, když odběhnu na chvíli. Takže chci zavést pravidlo, že vždycky, když odběhne 8, tak já odběhnu. Že se chci navečeřet. OK. Mamka mi sice vohřála pizza žemle, ale to je špatný timing, protože já mám fakt jako actual vohřátou večeři nahoře. A... Jop, takže koukejte se na video, hned jsem zpět, jo? Minutka, snad to přežijete. 2023 teď chci věnovat self-improvement, sebevylepšením, chci ten focus shiftnout zase zpátky na mě a strašně mě zajímá, kam já se můžu posunout za rok, když pojedu podle tady té rutiny a co všechno udělám s tím extra časem, když nechodím na žádný tady ty akce, co prostě z toho vznikne, tady jste jako nudy. Teď tady po tom roce sedím a dívám se zpátky na to, čeho jsme dokázali a jak se můj život změnil a je to neuvěřitelný. Borci, v roce 2023 jsme překonali rekord v počtu přibitých odběratelech na jednom kanále. 535 tisíc nových odběratelů za 12 měsíců. Holy shit. Rok 2023 pro mě byl taková challenge. Já jsem celý rok si řekl, že fakt pojedu podle mé striktní rutiny, že z toho nevybočím, že je mě 25. Jestli chci něčeho dostat... O můj bože, mu 25, no tak to už je konec, kámo. To už je konec, to už se nemůžeš rozhodovat. To už je hotovo. Ještě to má to na té tabuli tam Revolut. To znamená, jako v Revolutu nějaký dluhy, nebo... ...sáhnout, tak tyhle roky v mém životě jsou ty roky, kdy musím makat. Proto jsem například úplně vyškrtl alkohol celý minulý rok, jenom abych se mohl soustředit a jít na drogy. Do tohohle na 110%. Aha. V roce 2023 přibylo 535 tisíc nových odběratelů. 175 milionů zhlídnutí. Začal jsem... Wow. To myslí u Jake Paula, ale ne? Pro který ho edituje. Nebo mi chcete říct, že měl... Jo, to je za rok, aha. Já 175 mega za rok, to je hustý, no. Jsem Hero, kde jsme se rychle... Hero! ...rychleji rostoucí komunitou. A píknuli jsme na 8450. Co? Týdně jsem trávil hodiny odepisování na Hero Hero a pomáhání mladých lidí, jak už se dostat do Ameriky, cvičení, jak začít na YouTube a všechny tyhle věci. To se spustral. Vzniklo na české scéně neuvěřitelně moc nových, mladých, šikovných influencerů. To se spustral. Takže Mariánek má 8 tisíc lidí na Hero Hero, který platí kolik, jako stovku měsíčně. Já si to do toho, vole, furt nevyužil, nezaložil, jo? Nevím, co jsem. Přísahám, kurva bohu, jestli ten klip, co tam furt spamuješ v tom skurveným chatu, bude doslova můj klip toho, co se tady stalo před 5 minutama. Tak už ti dám timeout na hodinu.
Ne, já budu mít večeři. A nebo tady studentů abroad přímo tady v Americe. V roce 2023 jsme nahráli 69 videí a 420 shortů. Holy shit. Z toho 19 videí. Kamo, ale já chci slyšet, jak na to sereš, protože jsi na to vysral, protože si končíš. Já nechci slyšet nějakou, jako jak jsi dobrý, to mě nezajímá. Já tady jsem pro negativní emoce. Mělo nad... Počkej, já jsem... Jo, počkej, já dal timeout Tyranitarovi! Jo, pi... Já jsem se pře... Já jsem se překlik, sorry! Sorry! Padla mi skurvená... Opíčí! Mám tatarku mezi nohama! Instantní karma, no. Okej, okay. Unban Tyranitar, modnuté je, není, je, okej, okay. Unban Tyranitar 60, a mod Tyranitar 60, a když zabanu moderátora, tak on ztratí mečík aj. 500 tisíc zhlídnutí. To je na ten český rybníček už fakt hodně. Na svoje narosky... Můžeš si přestat kouřit vlastní přirození a říct, proč končíš na tom YouTubeu. Jsem launchnul svůj merch a neviděl jsem toho čekat. A prodalo se víc než 10 000 obměnů. To je na celosvětový poměry. Šílený čas. Jsi dobrý, jsi skvělej, kámo. O můj bože. Nahrál i svůj video, kde jsme dělali největší nebo nejkratší dobu chleba. Wow! Za hodinu a půl jsme měli udělanou písničku chleba a natočený video. To video jo. Má teď víc než 3 miliony. Jsi tak dobrý. O můj bože, 3 miliony? Co? Je to crazy, že prostě taková blbost. Že ty si normálně, ty vole zavolej, tak jde svou knihu rekordu normálně. Doteď tolik lidí. Ano, oj, lidi tě milujou. Tu posnutýho v roce 2023 bylo fakt neuvěřitelně moc. Letěli jsme tam na ten Havaj, letěli jsme do Puerto Rica několikrát. Letěli jsme s Whistling Dieslem a Jakem za Danny Duncanem udělat ty derby s autama. Hele, bylo tam toho fakt strašně moc, já bych ani nemohl vybrat svoje oblíbený video, protože to nejde. Byl to prostě strašně super rok a určitě jeden z nejlepších v mém životě. Nebo takhle, on to byl nejlepší rok v mém životě, ale vím, že ten další nebo tenhle bude zase lepší, takže... Jak lepší, kdy ty končíš? Kdy ty kurva končíš? Já jsem dostal džebej, on pak na konci řekl něco z toho haha, to, já jsem se chytl trendu, ve skutečnosti nekončím. Jako váš vzor, já jsem 25-letý kluk na druhém konci světa, co si žije svůj sen a natáčí to a dělí se o to s váma. Prosím, nechci, aby tady prostě byly články. Mariánek tady říká dětem, aby dělali tohle, tohle, tohle. Já si to točím sám pro sebe, když vám dám nějaké... se další tyhle ty výmluvy, ty vole, to je úplně typický. Já za to nemůžu, že mě sledujou děti, to je zodpovědnost těch rodičů, já si prostě točím pro sebe a pro svoje kamarády. Já za to nemůžu, že se na to koukají děti. Nějaký rady, berte všechno s nadhledem, prosím, a takhle se můžeme vyvarovat jakýmkoliv budoucím konfliktům. Ale pokud vás tenhle život baví, zajímá a chcete poslouchat moje rady, tak Hero Hero bude zase tenhle rok platforma, kterou budu promotovat. Dokonce a i tady teď pracuju na Discordu, kde se se všema na Hero Hero budeme moct volat. Počka, tady to je. On tam dal titulky. To je takovej čurák, ty vole. Normálně nahlásit. Vy si radši Mariánku než Mariánka. Ale myslím, že tady v tomhle tom skvělým řízku z Novýho Bystra, co tady v Třebíči máme, tak nějaká majoránka bude. Jam. Je to dobrý. To je fakt, to je takovej šulin, proč ten Baxič to ukazoval. Teď je to normální džebejt. Všechno natáčet, nebo končím s YouTube.
bylo hodně dramatický, ty vole. Já s YouTubem nikdy neskončím. Takže, dnešní Guess the Game. Stěžoval, že nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. Čekobro, děkuji za 6 měsíců, Valec, děkuji za 300 korun, děkuji. Nový Bystro v Třebíči název, prosím. Jasně, počkej. Budora, moje ulice. Ta restaurace se jmenuje... Je už zavřená. Jmenuje se... Je to kurva je. Prdel za... Já se omlouvám, tohle asi nikoho do Nejstřebíče nezajímá. Ale Bystro Rovnováha se to jmenuje. Počkej, fakt? Jo, Bystro Rovnováha. Ha. Není to špatný. Nechtěl jsi začít jíst více zdravě? Ne. Nevidíš v tom předsevzetí, že budu jíst zdravě? Po nějakým žraní nebo cvičení tam doslova nic není. Já už se znám. Žijí zdravě. To je zdravý, ty vole. Ty to je kuřecí maso, to jsou čistý proteiny. Ok, tohle nevím, co je. Nevím, to je zase nějaká pixelovka. Takže zkusíme Play the Spire. Ale tam žádný text není, ne. Look away. To je zase nějaká platformovka rádoby. Dobrý, ne, už někdo napsal do chatu, takže já zkusím Deltarune. Ne, tak ne. Xbox One, Xbox Series, PC, PlayStation 4, Switch, PlayStation 5. Jo, počkej, není to náhodou. Ty vole, jak tam jezdíš po té lodi. Zachraňuješ duše těch zvířat, to je ta nová hra, už nevím, jak se to jmenuje. Já ne, já se asi nechám podat, ty vole. Adventure Indie Puzzle. Vůbec nevím. Spiritfarer, ale asi ne. Mohican Studio, takže zase Japonsko. Ach jo. Space for the Unbound. Super. OK. Takže tohle je projebáno. A... No. Jo. Já tady mám ještě poslední sousto, tak si pustíme... od Bendra nový video, kvalitní. Koukám, že PewDiePie má nové angažmá. 2 minuty to má. Já miluju Bendrovu tvorbu. To jsou přesně ti youtubeři, kteří by měli mít nejvíc pozornosti. Takže na těch 2 minutách musel dát strašně moc práce a stejně nebude mít tolik zhlídnutí jako House, který si sedl k Robloxu na 1 hodinu. Po té 1 hodině dal stop recording. Pak to poslal svému editorovi. A ten editor k tomu dal... pár střihů. A čus. Tak to, jak jsi užil víkend? Co to meleš? My to tady hlídáme spolu celou dobu. A co jsi jako dělal ty? To sami. Myslím, že to je celý na green screenu prostě. Už jsme tady docela dlouho, co? Co to bylo? Je tady! Kdo? Max Payne! Jdeme ho zabít! Tak jdem! Karle, nikam nejdeš, vole! Ten týpek zabil 392 našich lidí, vole! Jsme mrtví, musíme se schovat! Ale kam? Co tamhle za ty 2 výbušný barely? Co? Seš retard? Za ty 2 se přeci nevejdem. Tamhle za ty 3 vzadu, dělej! Jo.
Co teď? Klasika. Mně se prostě líbí, jak Bender si jenom plní ty svoje videogamerský sny, prostě točí video, že je Max Payne, točí si video, že je Geralt ze Zaklínače. To má prostě přítelkyni cosplayerku, ty vole. No a kde je skvělý život. Je tady! Střílej! Počkej, se jim stav. Okej. Okay. Milí, milí dělá taky cosplaye, ne? Jaká milí? Milí? Asi přepsal ty vola, ne? Teď robo video, ne. Nebo já nevím. Jenom nahlédnu, jo? Jako protože tam jsem já, ale nemám už čas to sledovat. Už tady... jsem měl tady hrát Project Zomboid. Kdo je nejlepší velitel? Čašci v plechu, S01. Mně se líbí, jak vždycky Rob, když ho něco baví, tak tomu jde fakt jako naproti. Fakt se jako snaží, maká na tom, i když to není úplně něco, co by mělo potenciál s tou sledovaností. Jako když třeba udělal ten turnaj v Age of Empires. Sličné děvy a švarní mužové, vítáme vás u prvního dílu jediné a epické show Čašci v plechu. Pojďme si představit dnešní armády. Najezdníci ze Sturgie zapáchají potem, výkaly a alkoholem. Jejich cílem je plenit, drancovat, ale... Ok, na to se podíváme zítra. Vypadá to dobře. Vypadá to jak sportovní komentář, prostě nějaký bitvy. Tak! Lidičky! Jo, jdeme... Já to musím udělat. Já to musím udělat, jinak ty VIPčka budu dražit ještě v polovině tohoto roku. Takže jedna rychlá aucička. VIP na rok 2024. Vyvolávací cena 10 000, kdo o to má zájem? Pome. Přihodit v aukci, kdo chce být VIP? Dobře, 10 000, kdo dá víc jak 10 000, 300 000, Antipaj dává 300 000, a jako víc jak 300 000, poprvé, 300 000 poprvé. 300 000 Faftir, napsáno celkově, 400 000, 400 000 od CZ Ranger, dá někdo víc jak Ranger, 400 000 diamantů, chce jít do VIP za rok 2024 za 400 000, 400 000 poprvé. 400 000 po druhé. Prodáno CZ Rangerovi. Tak a je to. Too late, pozastavuju. To bylo asi dvě VIPs, by the way. Okay. Tak si to dáme ještě jednou pak, jo? Tak máš to za 400 000 CZ Rangere. Kup si to. Už si to nyní. Tak, dobrá práce. Uvítejte další VIPčko. Uděláme to teda ještě jednou. Takže opět. VIPčko pro 2024, vyvolávací cena 10 000. Johnny už má 69 420. Dá někdo víc než 69 420? 200 000 tom půjde od Lich Kinga. Dá někdo víc jak Lich King? 200 000? Dan dává taky 200 000, ale to máme stejně. Desmond SVK 400 000. Desmond se hodně to VIPčko. Fafnir a Fochot už dávají mý. Dá někdo víc jak 400 000? 400 000 poprvé. 400 000 po druhé. 500 tisíc dává Volo, dá někdo víc jak 500 000, Volo dává 500 tisíc diamantů. Never done before. 500 000, dá víc jak, někdo víc jak 500 000. Volo s 500 000 po prvé. Volo po druhé. A prodáno Volodovi. S nulama místo oček. Počkej, Mr. Media dal 550 tisíc. Neprodáno.
Ještě jsem to neuzavřel. Mistr Média dává 550 tisíc. Dá někdo více 550 tisíc? Má tady většího zájemce. Než půl milionu. 550 tisíc. Od mistra Médi. 550 tisíc poprvé. 550 tisíc podruhé. Prodáno růžovému mistrovi Méďovi. Prodáno. To je zajímavé, že se to druhý prodalo za mnohem víc. Ale asi už lidi vnímali. Takže 550 tisíc. Mistře Médio, kup si to a jsi VIP. Scam, to tak když máme zájemce, co dá víc, tak jako samozřejmě dáme víc. Těch chaosu to koupilo trochu mimo. A Mr. Media, dobře, tak Mr. Media, děkuji ti za tvé diamanty. Vítej mezi náma a teď už konečně jdeme na ty videohry. Tak. Máme tady zážitek, který jsem si chtěl vyzkoušet od té doby, co jsem viděl Arcade Bulla, že to dělá, a to je Project Zomboid, nějaký onlineový hardcore server, který už probíhá, je silně namodovaný a probíhá tam nějaký lehký roleplay. Jmenuje se to Project Despair, jakože Project Zoufalství.